Dobrý den, vážení přátelé, zdravím vás všechny. Nebyl jsem tady celou dobu, ale i za tu chvíli, kterou jsem tady byl, tak to, co jsem viděl, mě doslova nadchlo. Nadchlo mě to, s jakou pečlivostí byly tyhle ty závody připraveny. Nadchlo mě to, s jakou zarputilostí, snahou se všichni soutěžili, jak se hrvali mojí testy. Myslím, že kdyby vás viděli naši výborní šipanistu, tak by se mohli hodně poučit. Nakonec mě to, že vám vůbec nevadí tohleto počasí a nadchlo mě to, jakým způsobem jste si nakonec vybrali své vánoční kapry. Takže já vám všem děkuji, přeji vám krásné vánoční svátky, hodně štěstí v příštím roce a ve vašem sportu, ve vaší činnosti vůbec klasické vám přeji hodně zdaru. Děkuji, mějte se hezky a skoro. Tak teďka vyhlášení, začneme od kategorie žen. Na třetím místě s neplatným pokusem skončili SDA Heroltice. Na druhém místě s časem 25.54 SDA Ivanovice na Hané. A na prvním místě s časem 21.70 obhájili prvenství z loňského roku hasičky Miroslav. Přistoupíme ke kategorii mužů. Za účast s neplatným pokusem SDA Heřmaneč. S neplatným pokusem SDA Zemisice. Další výhled za účast s neplatným pokusem SDA Zaručná. Za účast s neplatným pokusem SDA Širokýnů B. Sympatický výkon, čas 48.97, SDA Břežany. V třetím místě s časem 31.80, SDA Račice. Pusu ne, nedufá. Pusu. Dobrý, není vás. Jo, je už stačila ta pusa. 13. místo, čas 25.68, Kuříme. A poprosím se mimo plnoletý zástupce Křínci Přinzej Antony Rocin. Na 12. místě s časem 25.53 SDA Brovany. Na 11. místě s časem 24.90 SDA Královoj. Na 10. místě s časem 24.47 SDA Červenci. Já jdu na to flašku, jo, on nemůže.
Na osmém místě s časem 22.28 neházet kamená poruba. Na sedmém místě s časem 22.05 Jámo Hrdce. Na šestém místě s časem 21.42 Andrea Hrdce. Na pátém místě s časem 20.74 Andrea Hrdce. Na čtvrtém místě s časem 20.66 Andrea Hrdce. Na třetím místě s časem 20.50 domácí Andrea Hrdce. Sláva je škvárek, na to já navrtač, když tady spadí. Doufám, že tam je to jiný svět. Na druhém místě s časem 19.88 Široký důl A. Poprosím opět za jednu spolu. Určitě, doufám, že to podvezu ty dnes. Tak jo, já gratuluji a příští rok se uvidíme. Určitě. Gratuluji. Je, kamene. Díky. Jo, to tady něco. Ten mobil taky. A na prvním místě s časem 19.44 SDA Starý Vyskuje Sport. Děkuji.
dávají hlas. To je to, je to, je to, je to, je to, je to, je teďka přistoupíme k vyhlášení nejrychlejších prohrařů. Kategorii žení nejrychlejší prohrařka s časem 21.37. Pravý proud SD Miroslav. Možná a nejrychlejší proud v kategorii muži 18.82, levý proud SDA Starý Vyskové svod. Davide. Další ceny máme pro nejzávěnější týmy. V kategorii žen nejzávěnější tým SDA Miroslav. Dobrý Miroslav, budete si, že tady máte cenu. Pardon. Nejzávěnější tým v kategorii mužů DHZ Kamená Poruba. Tak, jak víte, během registrování týmu proběhla typovací soutěž, jaký bude mít vítězný tým nejrychlejší čas. Asi to tady asi věku. Nejdřív byl uživatel OUN z Myslejovic, ale jelikož tady není, tak druhý nejbližší Ondra z SDA Hezmaneš. Když ženy odmítli soutěžit, jsme se rozhodli, že to dostane vítězný tým za takovým kole. Opět SDA Miroslav. Vítěz v rozstřelu s krásným časem 16.08 SDA Široký Dunaj. Bojte se, nebude to žádná řeč, já myslím, že poslední, co dnes chybí k spokojenosti a dokonalosti, je váš velký potlesk organizátorům Bordo Provolní hasičů Kuřim.